období dešťů? Tak bude asi pršet. Je pro kombajnéry časem oddechu? Jdeme na bariáž! Teďka! Když prší, tak kombajnéři hrajou ve dne v noci! Pojď! I nečekaných setkání. Ale pozor, paní koho, to bude učitelka. Jsem agronomka družstva, jmenuji se Štěpánova. Lidi jsou tu milí a pohostinní. A hezký. Plechová kavalérie. V neděli ve 13.10 na Joy Family.